OK, takže zdarec, vítám vás u dalšího videa z Ultimate týmu, no a dneska je to opět s tímhle tím týmem, který byl na streamu. Já jsem na streamu říkal, že bych mohl dělat nějaké ty tria, to znamená teď je arsenalské trio, potom tam byl, já nevím, Manchester trio, Atletico trio a tak dále, ale to bych spíš nechal až na streamy, to znamená, ale pokud máte nějaký ještě návrh, tak klidně napište, jaké byste chtěli trio. Týká se to samozřejmě těch útočníků, no a je to tady tento stejný tým, hraje se s tím fakt docela dobře, tak uvidíme, jak bude hrát dneska, jdem se na to mrknout. Tak taký tým teda, ten ví, co je souhra teda, další, který ví, co to je, ale tak jako já myslím, že dneska to bude hratelné, něco jich mu tam mohl naflákat, tak uvidíme, jako já doufám, že se to povede, no, snad jo? Tak Žirut, ta rychlost, ta čirá rychlost, ale také zahození šanci, to se nedělá, chlapče. Rooney, šibenice, pojď, šibenice, ty vole, to chytil tým jeho vousem, ne, ten Haur, nebo jak to mohl chytit pro boha? Ach jo, tak pojďme repete, pojďme Welbeck. Hop, bum, ježiš, no dobré, dobré, pohoda. No ale v stranách se nic nebylo, tak to není moc dobré, jo. Tak Žirut. Zas Howard, pro boha. To není možné. Dívej, Rooney. Zas Howard. Ne. Žirut. Jo, ne, já prostě, já to budu muset vykombinovat až do kuchyně, nebo já nevím, já nemůžu střelit z dálky. No, Welbeck, no, ty vole, Howard, zasraný Howard Wolowitz, to není možné, jako. Já mu prostě toho gola nedám, jako, to nejde, němu fakt nejde dát gol. No, no, není možné. Ježíš Mariano, bylo na čase, ano, Žirut, dejkej starýč, ty vole, konečně, na to ani... Na to ani Wolowitz nedosáhl. Tak jo, Boris to rich pitne. Jeho mínus. No jako já myslím, že to je taky hratelné. Žirut. Aguero. 1-0, prostě, ty jo, ještě tam skrosí, že? Já bych dal gól a ještě jednu penaltu, chlapče, za to podkrosení. To se nedělá. A docela, jo, to bylo pěkné, to bylo pěkné. Dobré, koliká ta vteřina? Aha, tak druhá minuta, dobré, no, 1-0. Ramirez, jo, Ramirez si začal hrát na útočníka, nebo co? Žirut! Ježišmarja. No, ty bys radši trkat jenom hlavou do toho balónu, chlapče, to bude asi nejlepší. Sanchez. Pojďme, Welbeck, to byl balón, to byl balón. Teď jenom centr, hlava a gól, pojďme. Jo, okej. Okay. Sanchez. Hop. Jo, hoši, prostě golmani proti mě dneska čarou, to není možné, hop. No. Fajn, Welbeck, taky hlavička, tak se zdá. Takže jako proč ne? 2-0, já doufám, že to nedej čkvitne tady tento, protože jako to je fakt štěstí, člověk jde natáčet a všichni to proti němu čkvitnul. Tak, Dani Welbeck. Hop. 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 Ne, prostě, tyjo. Jako hlavou by vám to šlo, ale nohama, to fakt radši ne. Je vidět, že vy máte nohy asi jenom na opírání. Ne! Jak to udělal? No, asi jednoduše, no, ale oni aspoň mi kopa na rozdíl těch mojich. Ty hoši vy... Ježišmarja. Vole, ne, ten Bruma, ne. Ty vole. Tak to bylo fous. Ne, ty vole Courtois, no dobře, naštěstí, fu ty vole, Welbeck, Žirut, jak to, že to není gol, jak je to možné, však to musíš dát pro boha, Sanchez, hop, nazdar, ty vole, to je škoda, to ani nevím, jak jsem udělal. Tak, máme tady konec, naštěstí se to podařilo nějak udržet. Ale jako jinak, si moc neškrtli, no, jako, buďme upřímní. Ne, jako, toto byl těžký soupeř, to se musí nechat. No a já teda doufám, že se vám tady tohleto video líbilo, budu rád, pokud je nějak ohodnotíte. Jinak už jsem natáčel speciál za 5000 odběratelů, tak teď už stačí jenom čekat, ještě to bude, tyjo, nějakých 300 něco odběrů, tak snad to bude co nejrychlejc. No a teda, zatím se mějte, čau.